koukání. Halo Pipi, halo Pipi, halo. Jde po mě, sundávejte. Nejsem tam, já tam nejsem. Fuck! Já jsem to jenom ťukl, to nemůže... Halo, já jsem to jenom ťukl. Pošlete videa vyloupáci. A nezapomeňte dát odběr. Počkej, pojď, dáme. Vylez, vyskoč nahoru. Tady, shopneme se. To až vás uvidí killer, to je zajímavý. Jde nikam jenom. Ne, ona jde okolo. You what? Toto! Je mad grid, no. Hello. Hi. What the fuck? Ne, tam nejsem, blbečku. Hele, uteč asi směr to tam. Ty vole, jsem ve mně stromu. What the hell? Skrč Marky zde. Tady byl někdo v lockeru. Počkej, ty máš light? Wow! Klacky pryč. Klacky pryč. Yes, děkuji. Z té bráně. To brány tak nebyl dosát, no 80 teď spíš. Já mám ještě lekárnu, takže já se healnem v pohodě. Tam ještě to tá, že jo? Ta druhá brána je nic moc. Ani nenatáhnutá. Na this time. OK. Bye, have a great time! Good job! No. Co? Cože? Yeah. A já netr... What? Paní, vy trošku lagujete. Těm je tam soukromý v tom baráku, tak jim tam nelesím. Co to děláš? Fuck, já doufám, že budu splývat. Úplně naprosto si splýval, alo. Máš se chodit na, nechodit přes prostředek. Aha, dobře, rozkaz. Aha, super. Idol. Rád tě vidím. A když jsem to hrál na betě, tak říkám, ty krávo, já to nebudu, nesnášet, takže teď pokaždý, když to cinkne v pozadí, tak se koukáme, jestli někdo nezvoní. Který perk dělá to, že tu bzučák dvakrát bouchne? Steve se taky bouchne. No, ano.
Are you fucking blind? You can't see me! Má furt frenzy, už mu dochází dech. Má nový. Tohle to je hudba jak svině. To je blbý, já si umřu. Ale má tady hexový perk? To ten, jdu na to. Undying? A nebo ten? A je to hillbilly. Ale tak ten si nebude brát Hunted Groundy, ne? Přesně, čemu ne? Tak si ho seberu, jo. Yeah! Hunted Ground! Upsík. Mějte se, jakoby za chvilku já jdu do lokru. Tak jsem dead. Ježiš, můj tajhák. On se hrozně seká. LOL, on laguje jak svině. Tam hit, dobrý. Já jsem ho kupnul do strany, to že tě nesekl. Let's go! Děkuju. Prdele. LOL! Jak se portnul. Ne! Co? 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 Jo! Tak to má... Co? On hitnul vás dva najednou! Dobře ty, dobře si tam vlezl do toho lokru, dobře ty. Už mám dva stakáčky, tři stakáčky. Ještě vy. Kapeček, dobrý, spravil jsem to. Čumě to jak vypadá, čum ona má úplně... No tahle tam má ty vole ty brejle vole, jak ty vole, viděli jste, co má monokly. Co má s tím ksichtem? Do pi... Nezvi... No do pi... Ty vole, já te prdel, ty vole. No tady slyším nějaký těžký píchání, ty vole, co to je, do prdele. Těžký BDSM. Třikrát mě píchli, já jsem zažval a odsela jsem dosad, vole. Píča, se bodnul. Jsem ve tři čtvrtě. Čumte tu rychlost těch skillčeků. Bacha, bacha, bacha. Papiči, vole. On neví, on neví. Viděli jste rychlost těch skillčeků? Děkuji ti. Buď to jsem ožralej, anebo to bylo ty vole Speedy Gonzales a hovado, what the fuck is that? Mám skoro hotovo. A tady je v tom garáži. A teď mi vysvětlete jednu věc. Skočil jsem z kopečku a normálně mi jde se pro balance landing. Opičo. Já to viděla. Já jsem jí dal otočku jak svině. Ferengeno? Ferengeno. Tu, směj se papa. A ona asi chce mě, viď? No. Možná. Mám přes půl. Na zahradě. Aha. Stop it, stop it, stop it, stop it.